Já, Vítě a Miky se ráno nemůžeme rozhodnout, jestli na Ranou nebo na Černý vrch. Na Ranou je to blíž a vypadá to, že se to tam bude mít dikovat. Na Černém vrchu je lepší teplotní gradient a vyšší dostupy. Nakonec jedeme na Ranou. Černý vrch vyzkouší Honza Kotera, který je tam na služebce. Na Rané je rozložených snad 20 křídel, včetně několika chrtů. Pavel Jeneček nemá vodu, tak mu dávám aspoň pár deci své. Po prvních 2 chroustech startuje velký chumel včetně mě a snad v 15 svahujeme. Slábne to a všichni vyhnívají. Já přistávám v sedle, ale nerad chodím nahoru navlečený a v sedačce, tak si to házím do báglu a jen křídlo nesu v květáku. Kromě tohohle zdržení jsem to taky hobloval možná až zbytečně dlouho, takže mi odlétá Pavel Jeneček a o něco později i Vítě. Pak se mi nepovede jeden start. Zvedne mě to dřív, než se stihnu rozběhnout. A co vám těsně nad hřeben, kde křídlo raději ruším. Další zdržení. Pak se mi konečně daří odletět a trpělivě točím na celou jedničku. Poblíž jsou i další piloti, ale jsou v jiných výškách. Občas k nim zkusím letět, ale akorát z toho vypadnu. Po 20 minutách stoupách konečně sílí a já letím skoro do 1900, ale pod základnu se nedostanu. Skupina pilotů, která byla přede mnou o něco výš, je najednou níž a vrací se na Ranou, kam nechci. Vydávám se na sever bokem na vítr. Nad vesnicí se zachraňuji ještě s jedním paraglidistou, ale když to konečně najdu, tak on už letí pryč a mé volání neslyší. Tady to je! Třetí pěkný stoupák pak točím z větroni. S tím už bych se pod základnou dostal, ale ve FL 63 raději konzervativně odlétám, protože jsem pořád pod prostorem. Pak trochu vypadávám z koncentrace, během točení si nevyhlídnu další trasu a letím pod starý mrak, který už nefunguje. Zkouším se zachránit u Házenborku, ale nenosí to tam. Zpátky na Ranou jedu 4 autobusy, ale naštěstí na sebe dobře navazují. Dnes jsem nebyl dostatečně soustředěný, neměl jsem takový tah na branku a proto jsem se neudržel ve vzduchu moc dlouho. Po dlouhé době jsem ale konečně vytočil k mraku a prohlédl jsem si Házenburg, takže aspoň částečně spokojený jsem. Z přeletů se zpátky na Ranu dostávám docela rychle, takže stihnu večerní svahůvku dokonce ještě s termikou. Výšku využívám na trénink. Půlklapy, čím dál větší, pak i držené. Jeden celý klapanec, předozadní houpání, to jen velmi opatrně, nechci si skočit do plachty. Wingover je jen přenášení váhy, to mi naprosto nejde. Spirála, 3krát s povedeným výjezdem, že Vario ani nepíplo, jednou horší. Při výjezdu půlka klapla a zoupl jsem se. Rychlé otočky o 180 stupňů. Ku podivu se při nich nestratí moc výšky, odjedem tak 15 metrů dolů, ale pak zase 10 metrů nahoru. Když to zeslabí, že se dá pořád jezdit kolem kopce, ale už nenaberu ani 100 metrů nad start, tak přistávám pod sedlem a pak 2 hodiny groundím sedle. Starty pomocí A+C mám mnohem líp pod kontrolou než A+ brzdy. Asi na něj přejdu vždy, nejen při silném větru. Směr tak dobře ovládat nejde, ale rychlost zvedání mnohem líp. S tím mám velké problémy, často to po zvednutí křídla zabrzdí moc pozdě a klapne mi to. V sedle také potkávám nového chrousta Honzu, který jde na svůj první sled po kurzu. Radím mu, že když bych chtěl startovat zhora, ať si to dá níž pod hranu, ale pokud se na to necítí, tak ať jde ze sedla. Když končím, tak skutečně ze sedla startuje a dole i krásně přistává. Vítej mezi chrousty, Honzo.